Takže zdravím kytaráky. Takže něco pro ty začínající soláky. Takže se vám tam udělal čtvrtý díl těch arpeč přes 4-5 strun. Teď se podíváme na 6 strun, jak to hrát. Hlavně teda se teď podíváme na to, nebo se naučíme, jak hrát ty glizy, jak ten akord rozkládat přes nějaký 3 oktávy. A pak se vrátíme zpátky přes ty 2, přes ty 3 struny, přes 4. Ty 4 struny jsou takový nejkomplikovanější. Takže tam se potom taky na to podíváme. Ale teď se spíš podíváme přes ty 6 strun, jak to navazovat na ty 5 a 4, 3, jo. Takže tohle to je taková už docela složitější technika. Takže to budu hrát pomalu, nevím, jestli vám do toho dám noty, že i ty noty napsat budou docela složitý, jo. Takže nechám toho kecání a pustíme se do toho. Opět začnu z toho G majoru. G major nebo G minor, jako oni ty arpeggia jsou dost podobný, akorát, že mi tady máme to H jako terci, nebo Bčko, jo? Takhle máme majora a takhle minora. Jo, takhle máme celý minorový arpeggio. A se vám ukazovala přes ty 4 struny. Představí přes ty 4 struny, schválně vám to ukazuju v tom G majoru, abyste se naučili roztahovat ty prsty. Jak se říká, že jste se učili ty kvinty. Jo, ty kvinty, abyste se učili. Takže tady se podíváme. Tady jsem vám ukazoval přes ty 6 ten s tím glizem, ten dvojprsták. Tak můžeme navázat tady ten kvintový, jo. To už je tady z toho přes 4 struny. Jo, takže pomalinku. Jo, Gčko. Háčko. No, jedeme na tu kvintu Dčkovou. Chytneme si tu oktávu, jo. Terci zase. Podobně je to tady přes tu kvintu. Kdybychom hráli přes kvintu, jak se nás učil tím ukazováčkem. Vrátíme se do toho dvojprsťáku. Pak máme ještě další. Jo, a vrátíme se na ten čtyřprsťák tadyhle přes ty 4 struny. Tadyhle máme další, to je C-čkový tvar. Můžeme buď se vrátit do toho přes 4 struny.
Jo. Přes Ačkovou strunu, přes tu pátou. A na to Gčko, jo. Takže jdeme. Gčko, Háčko, Gčko, tady si vyjedeme, připravíme malíček na to Gčko, jo? Jsem tady zase vzal ten hmat přes ty čtyři struny. Jsem to vzal o oktávu vejš, jo? Takže máme ten spodní. Máme jednu oktávu, druhou oktávu a třetí oktávu, jo? Takže tady to máme. No tadyhle už nejdeme. Aby jsme toho Gčka, my jedeme na tu terci. To už je v oktávu vejš, jo? Takže Gčko, Háčko, glis na Dčko, oktáva Gčka, tercie. Je to to samé jako tady. Akorát je to vok. Akorát, že my tady tu oktávu máme posunutou o jedno políčko. Jo? Jo, tady máme také tu kvartu a tu druhou kvartu máme tady, protože to háčko máme jinak vlazený. Jo? A místo toho, aby jsme jeli ten hmat přes ty čtyři struny, tak jedeme do té tercie, jo? Jo, takže my tady jedeme. Takže ještě jednou. Ten samý, co hrajeme v base, zahrajeme na tom, na té oktávě. A nepojedeme do té tercie, jo? Tady jedeme vytvotrh a gris, jo? Nebo to můžeme hrát. To je, kdybychom chtěli vyhrát rychle to arpeggio. Takže teď se podíváme přes ty čtyři, tadyhle je ten nemlich to samý, tady přes ty basový. Jo. A nejedeme. A glis na to háčko, jo.
tady napojíme ještě na ten oktávový, kdy se vracíme. Půjdeme ukazováčkem. Připravíme si prostředníček. Jo, jsme v té oktávě. Takže ještě jednou. Jo, takhle máme přes tři oktávy, jo. Tak to můžeme o tu oktávu ještě tady prodloužit, jo. To samé, co hrajeme tady, akorát v oktávu veš, tady v těch vyšších polohách, jo? Jo, takže takhle to máme přes těch šest strun a přes 1, 2, 3, 3,5 oktávy tady teď hrajeme celý to arpeggio, jo? Takže si myslím, že to nechám, asi se vydám na tu nemilou cestu, to je napsat ty noty, teda ten tabulátor. Máme 12 minut, myslím si, že materiálu je tam dost. Ještě možná bych vám mohl ukázat. Jsem zapojil bluzovou stupnici. Jo. Jo, a jsem si vytahoval tady to. Já dělám, že si vytahuju ty tóny. Takhle se dají potom napojovat i ta bluzová stupnice, takže myslím si, že pro dnešek stačí naučit se to přes těch šest strun, já to zapíšu teda do not, abyste to tam měli, dám to asi na úložku, abyste si to mohli stáhnout, případně i z té čtyřky, co jsem dělal to video, tak vám tam taky dám to v PDF, abyste si to mohli stáhnout a prohlídnout si to, nebo si to otevřít přímo v počítači, abyste si nemuseli na to YouTube, nemusíte zrovna být internet, když se to bude učit, abyste to třeba si to měli v mobilu, to PDF, mohli jste si přečíst ty prstoklady z toho tabulátoru, kdo neumíte načíst osnovu noty, jo. Takže asi tak, vážení, tak se opatrujte a ať vám to hraje.